Teď se mi zase nestřídejí. Zásady na ruka vlastně nebude. Úplně ani po nich nebude. Jak ta volka tam jsou? Jak jezdí na HMB, to takový to se strašně zařížovat. Ten zbrojí. A těch ženský tým, myslím, že před dva roky jsme přesně třetí. A ona to dokončovala poslední zápas se zlomeným zápěstím. Boys!